Jednoduché otázky. Milujete svého manžela? A složité odpovědi. Ty tvrdíš, že existuje něco jako oprávněný důvod ke lži, jo? Každý má někdy důvod neříct pravdu. Česká televize uvádí české herecké špičky v mimořádném cyklu. Dva roky lžete. 8 strhujících příběhů o důsledcích klamu. Jak to, že jsem mu ukradený? 8 osudů, které změnila lež. Uvědomuješ si, že mě permanentně lžeš? Ale vždycky je tu naděje. Nevinné lži od 24. února na jedničce.